Vážní hokejoví fanoušci, vítejte po koronavirové a letní pauze u dalších dílů pořadu Plus Minus. Naším pravidelným hostem bude bývat tady v Síni slávy českého hokeje Marek Hedbávný, šéfredaktor webu Hokej.cz. Ahoj Marku, čím dneska začneme? Dneska se podíváme na příjemná překvapení dosavadního průběhu sezóny v Tipsport Extralize. Tipsport Extraliga má za sebou čtvrtinu základní části. Během září a října šokovalo odborníky a novináře hned několik hráčů. Ať už svým přínosem nebo počtem kanadských bodů. Tady je pětice nečekaných objevů naší nejvyšší soutěže z výběru OK.cz. Jako první je to brankář Štěpán Lukeš, odchovanec Chomutova, který hrál mnoho let v Šancelize. V Hradci Králové ovšem poslední dvě sezony hrál pouze jako dvojka. Ale letos mi přijde, že tam je zlom. Marko, jak to vidíš ty? Je to opravdu on, který táhne Hradec do čela tabulku, který ho může vytáhnout třeba i za titulem? Já jsem si před sezonou myslel, že slabinou Hradce Králové je právě brankářský post a úplně se to obrátilo. Právě brankářský post je teďka předností. Hradec Králové má jednu z nejlepších defenziv v lize, v tuhle chvíli vlastně nejlepší. A Štěpán Lukeš je samozřejmě důležitou součástí. Není to jenom o něm, ale on opravdu chytá výtečně. On má teď dokonce v současnosti nejvíce nul v Tipsport Extralize. V přepočtu na zápas, nebo přepočtu na počet zápasů má nejlepší úspěšnost zákroku. Je to adekvátní náhrada za Marka Mazance, podle tebe? A v té druhé části otázky, proč přetlačil Henryho Kiviaha, který měl být podle očekávání jedničkou? Zatím se ukazuje, že Štěpán Lukeš je fakt výtečnou náhradou za Marka Mazance, který mýval v Hradci Králové spíš jako takový 91% úspěšnost zákroku a Štěpán Lukeš se pohybuje nad 93%. Je to samozřejmě i změnou systému Hradci Králové po změně trenéra, co taky pomáhá těm brankářům. Ta obrana je zkušená před ním. A proč předlačil toho Henryho Kiviaha? Pro mě Henry Kiviaho nemá až za sebou tak skvělé štace. Když jsem přišel do Hradce Králové, tak jsem se trošku divil, protože to je zahraniční brankář, ne tak velké jméno. Tak jsem si říkal, proč tam Hradec Králové bere takového hráče a nedá radši přednost nějakému mladému. A zatím Kiviaho hraje v Kolíně, chytá výtečně v první lize, takže teoreticky, když bude potřeba, tak si myslím, že i na tu extraligu bude stačit. Ale zastavme se ještě u Štěpána Lukeše znovu na chvíli. Nakolik možná je v tom jeho výkonu adrenalina nějaká jako úleva z toho, že se konečně dostal na ten post jedničky. Myslíš, že mu to vydrží až do konce sezóny, nebo už dosáhl té úrovně, že to je stabilní brankář a tohle není žádný výkyv nějaké výkonnosti? Tak poslední dobou, nebo poslední zápasy se mu až tak nepovedly, to kouzlo prvotně je pryč, ale myslím si, že on je hrozně mladý brankář, takže brankáři rostou později, takže to, že září teďka, není až takové překvapení, protože předtím byl hrozně mladý, potřeboval získat zkušenosti, ty už má. Teďka je zúžitkuje akorát. Druhým v našem výběru je další brankář Aleš Steska, odchovanec Třemošné, který se v minulosti prošel Libercem, posléze dělal spoluhráče, mimochodem Štěpánu Lukešovi v Chomutově a poslední dvě sezony pak hrál v Havířově, kde v Šancelize patřil mezi jednoho z nejlepších brankářů. Vítkovice hodně díky tomu, že měli zaplněnost v hale, hrál tam tenisový turnaj a podobně, tak hráli často venku, nebo prakticky měli obrovskou šňůru zápasů, kdy hráli venku a poprvé dál hráli až 8. října. My jsme ho zařadili do překvapení, ale Vítkovicím se až tak moc nedařilo. Proč tedy tebe Aleš Steska překvapil? Tak samozřejmě, jak si říká, hráli venku a oni tam měli docela slušnou bilanci, myslím, že stejně výhra jako proher, což zvenku není vůbec špatný. Teďka bude důležitý, jak si budou Vítkovice vést doma, to rozhodne o tom, kde budou v té tabulce. Zatím jsou dole, ale to je spíš právě možná je to kvůli tomu, že hráli venku, možná ne. Třeba jako jsou tým z dolní poloviny tabulky. To se teprve uvidí. V čem myslíš, že může hrát roli, že Aleš Steska překonal tu pozici Daniela Dolejše? Právě znalost Patrika Rymla, což je bývalý manažer Havířova, který právě měl pod sebou i Aleše Stesku. Jak tohle může Alešovi pomoct právě v tom souboji s Danielem Dolejšem? Myslím si, že právě osoba Patrika Rymla byla hlavním důvodem, proč Aleš Steska po sezóně měl více nabídek a on si vybral Vítkovice. Že Patrik Rymla ho dobře zná, Aleš Steska měl teďka v Havířově obrovskou pozici, důvěru, byl jeden z nejlepších brankářů v první lize, takže Patrik Rymla věděl, že je kvalitní, dal mu šanci. A teďka jsem za to odvděčil. Jsem četl jeden rozhovor s Danielem Dolejšem, kdy nebyl úplně spokojen s tou svojí rolí. Myslíš, že tohle může hrát nějakou roli, že
Ne, že by si úplně nesedli, ale samozřejmě tam nějaká rivalita a Daniel Dolejš byl dlouhá léta dvojkou, ať už to byl Miroslav Svoboda a předtím Patrik Bartošák a podobně. Myslíš, že tohle může hrát nějakou roli? No, ale to jsem právě čekal, že jasnou jedničkou Vítkovic bude právě Daniel Dolejš, protože loni chytal dobře, že letos prostě nechytá tak dobře, má špatné statistiky, takže dokud se nezlepší, tak těžko dostane pozici jedničky. Chytat bude vždycky ten lepší a zatím je lepší, ale Stezka. Musí to prostě Daniel Dolejš takhle vzít, že jedině tím, že když nastoupí a podá perfektní výkon, si o tu post jedničky řekne. Jiná cesta není. Třetím do výběru je kanadský třicátník obránce Graeme McCormack, který v Hradci Králové zatím velmi září. Dokonce v současnosti je po Petru Čelišňákovi nejproduktivnějším backem v Tipsport Extralize, když si za 13 zápasů zapsal už 10 kanadských bodů. Marku, čekal jsi takovýhle výkon od takového Kanaděna, který hrál na Slovensku a není to žádné velké jméno? Právě, říkal jsi, že hrál na Slovensku a ta slovenská extraliga nemá až takovou kvalitu. Dá se říct, že to je srovnatelná s první ligou. Snad se nikdo nebude zlobit, ale je to tak v podstatě. A takže když přišel ze Slovenska, jsem si říkal, to je zbytečný cizinec, zase tam bude vytlačovat nějakého mladého Čecha. Jenže Graeme McCormack je výborný, hlavně v přesilovkách. Při hře 5 na 5 už tak dobrý není, má jako z hradeckých obránců nejhorší čísla defenzivní, ale právě tu svou ofenzivou v přesilovkách vše vynahrazuje. On má takovou hronkovskou konstruktivitu, je to fakt jako back, který střílí od modré a ty jeho góly často byly právě v přesilovce, přes teď. V čem je důležitý pro Hradec v tomhle ohledu? Myslíš, že právě v těch přesilovkách může tu hradeckou produktivitu ještě zvyšovat? Já jsem se schválně díval, jak ho využívají hradečtí trenéři a zjistil jsem, že v 70% těch případů, kdy se vhazuje v útočné třetině, tak pošlou na led McCormacka. To znamená, že má jasnou úlohu. Bude hrát jako do ofenzivy, na defenzivu jsou tam jiní. A myslím si, že to splňuje zatím výborně. Ta jeho přednost je, že se fakt nebojí střílet. Hodně se řešilo, že Radim Šalda nedostává takovou šanci, jak by se možná očekával. Kolik procent v tom hraje právě McCormack, že možná vytlačil z té pozice prvního beka? Jako řekl bych, že největší samozřejmě procento je on sám, Radim Šalda, že musí si to v hlavě přepnout. Já jsem ho viděl v Kolíně a je vidět na něm, že je z toho znechucený, z toho, že ho poslali do první ligy. Já si myslím upřímně, že když někoho pošlou do první ligy, tak ten hráč má makat, aby si řekl o místo v extralize. A u toho Radima Šaldy mi to tak nepřijde. Loni třeba bojoval o mistrovství světa, ale to hraje v první lize. Samozřejmě není z toho šťastný, nikdo by z toho nebyl šťastný, ale musí teďka zamakat, aby si řekl o návrat. Protože Kolín s Hradcem spolupracuje, na střídačce mají vlastně Šťastného, Jana Šťastného, který je propojen s Hradcem Králové, takže Radima Šaldu v každém zápase vidí. Vidí, jak pracuje, a když bude pracovat dobře, tak ho může zase doporučit zpátky do Hradce. Čtvrtým hráčem je velmi nenápadný útočník, 32letý Robert Říčka, který letos opravdu velmi, velmi září v Pardubicích. Marku, tohle je obrovské, ale obrovské překvapení. To byl hráč, který v minulosti se opravdu dlouho nedokázal prosadit. Vlastně až ve Zlíně před cca 6 lety si udělal jméno. Poslední dvě sezony pak hrál velmi, velmi stabilně za Spartu, kde měl v průměru okolo těch 25 kanadských bodů. V čem je jeho kouzlo? Je to dobrá střela, dobré bruslení, nebo je tam ještě něco navíc? Vlastně o tom, že dobrý hokejista se ví dlouho, protože on třeba, myslím, má i starty za reprezentaci, jenže myslím, před dvěma lety měl těžké zranění, teoreticky vlastně mohlo ukončit kariéru, ale on se vrátil zpátky a ze Sparty do Pardubic odešel kvůli většímu hernímu vytížení, hraje tam 17 minut za zápas, ve Spartě dostává 15 minut, ten rozdíl není až tak velký, ale je to asi na něm cítit, že má důvěru od trenéru a dal 11 gólů a z toho dal 9 v rovnovážném stavu. Takže nedává góly úplně v přesilovkách, ale je vidět, že při hře 5 na 5 se dokáže poradit, což je ojedinělé. On asi velmi dlouho bojoval i sám se sebou. On nemohl se prosadit, pracoval někde ve skladu s pneumatikami, jak jsem mluvil o některých rozhovorech. Proč myslíš, že se prosadil až tak pozdě? Je to tou jeho hrou, která není až tak nějak výrazně ofenzivní, ale přesto tady v Pardubicích 14 zápasů, 14 kanadských bodů. Myslíš, že těží i z té dobré spolupráce třeba v těch různých týmech, ať už to byla Zlín, Sparta? On teďka v Pardubicích těží ze spolupráce s Davidem Činčelou, ten mu dává krásné přihrávky. A jak jsi zmínil, že se prosadil pozdě, to tak, on hrál do 23 let jenom druhou ligu, vlastně mezi amatéry. A pak díky tomu, že Havířov postoupil výš, tak on si udělal jméno v první lize. A hned vlastně po první sezóně v první lize dostal laso z extraligy. Takže prostě akorát čekal na příležitost a když ji dostal, tak to dokázal využít.
A já bych řekl, že takových hráčů je schovaných třeba v první lize fakt dost. A proto mě občas mrzí, jak jsme mluvili o tom McCormackovi, u kterého se to teda nepotvrdilo, že je jen do počtu, ale u spoustu hráčů z extraligy jsou cizinci jenom do počtu. A přitom jsou v první lize schovaný takovéhle klenuty jako Robert Hříčka. Takže to inspirace, ještě do toho skočím pro ostatní, že i ve 23 letech hrajete druhou ligu a můžete být reprezentant jednou, o nejlepší střelec extraligy. A posledním našem výběru je mladoboleslavský Jakub Kotela, 25-letý útočník, odchovanec Havířova, si prošel krátkou kapitolu v Olomouci, ale teď se prosadil až v Mladé Boleslavi. Marko, kde se to letos zlomilo? Dospěl už konečně Jakub Kotela, že opravdu letos 13 zápasů, 11 kanadských bodů, je velmi vidět. Vlastně Jakub Kotela, ta jeho kariéra se zlomila na jaře v playoff, kde on dal 6 gólů a okamžitě se o něm začalo mluvit a tomu určitě přidal na sebe důvěře. Tak je to hráč z Havířova jako Robert Hříčka. V první lize prostě byl dominantní. Všichni si říkali, kdy jenom dostane šanci v extralize, že je to hráč prostě pro extraligu. On právě v Olomouci jako pár šancí dostal, ale nikdy se úplně neprosadil. Mně přišlo, že byl někdy zadrhnutý, že prostě neukázal ten svůj potenciál nikdy. Přesně tak, i v té Mladé Boleslavi ty první zápasy se mu nepovedly a poslali ho zpátky do první ligy. Zlomilo se to až na jaře, to nevím, to se musíme zeptat jeho, co se stalo. A letos tomu pokračuje neuvěřitelně v té formě a je nejlepším střelcem Mladé Boleslavi, což je strašně důležité pro Mladou Boleslav. To je takový týmový tým, který má 4 vyrovnané pětky, ale taky potřebuje nějakou výraznou individualitu. A Jakub Kotela dal, myslím, 6 ze svých 8 branek, nebo 7 ze svých 8 branek v přesilovce. Takže je to hráč typický pro přesilovky. Má obrovskou úspěšnost střelby. Jeho každá třetí střela skončila letos gólem. Minimálně v tenhle moment natáčíme. Ale novináře klidní. On říká, že to není jeho 100% výkon, že ještě dokáže ukázat daleko víc. Myslíš, že to je zatím jenom ta euforie nějaká, která prostě ještě jede z posledního playoff, nebo prostě to už je Jakub Kotela, který ukazuje ten svůj potenciál? Možná měl na mysli právě to, že dává gól jenom v přesilovkách. On by určitě chtěl rozhodovat zápasy při hře 5-5, takže možná tohle měl na mysli tím, že ještě dokáže hrát lépe. Ale u něj je dobré, že to není jenom gólový hráč, že on je strašně silový, agresivní, vybojuje spoustu puků. A takže je dobrý i směrem dozadu. Zařadili byste do tohoto výběru ještě někoho jiného, nebo vám pětka Marka Hedbávného a redakce Hokej.cz bohatě stačila? Komentujte tady dole pod videem na YouTube a sledujte nás jak na Hokejka TV, tak také poslouchejte ve streamovacích aplikacích, jako je Spotify, Google Podcast nebo Apple Podcast. Na viděnou příště.